cílem je zaujmout návštěvníky maskarní zábavy u nás a taky do Bielska. Jedna skupina se vydala směrem pohádky o 12 měsících a druhá parta se cestou pohádkových díl. A jak se nám to povedlo? Posuďte sami. Děvčata svojí kreativitou rozhodně přešla. By to bylo za pohádku o 12 měsících. Kdybych chodila chudná Marička, ohníček a pařížky. Chvíli se nám krásně rozdávaly barevnými světly. No prostě krásně musím vydat. K nám i další kamarádi, pro které je maskara výzvou. A jak se nám to povedlo, to už nechám na vás.